Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Já jsem Pospa. A já jsem Honza. A my vás vítáme u pozvánky na tradiční vánoční livestream. Livestream se bude konat v pátek 18. prosince od 20.00. A co to tentokrát bude? Tentokrát, na rozdíl od předchozího roku, se opět vrhneme na Train Simulator 2021, no a dáme si nějakou zvláštní zimní jízdu. Takže určitě všichni dorazte, budeme se na vás těšit. Uvidíme se v pátek na streamu a čau čau. Ahoj.